Hi, jsem Martin a rozumím tě anglicky. Dneska mám pro vás výzvu, velkou výzvu, High Call výzvu. High Call je služba, kterou mám pro svoje prémiový klienty a pomáhá jim se rozmluvit anglicky ještě rychleji, líp a samozřejmě intenzivněji. Já jsem zjistil, že ta služba High Call funguje skvěle i sama o sobě, to znamená jako samostatná služba. A právě o tom je tahle výzva. Chci ukázat, jaký pokrok můžeš udělat za 5 minut angličtiny denně po dobu jednoho měsíce a že to úplně stačí a že ti to pomůže skvěle se rozmluvit a zároveň překonáš bloky, který máš třeba, když máš mluvit anglicky po telefonu, a nebo i když třeba mluvíš, ale seš jako cítíš nějakou nervozitu. To znamená, není to ono. Takže s tímhle ti výzva High Call pomůže. Jestli se chceš zúčastnit, tak se mi ozvi do komentáře nebo mi pošli soukromou zprávu. A když tě vyberu mezi 10 vyvolených, tak seš ve výzvě a jdeme na to. Já se moc těším, jaký pokrok za ten měsíc uděláš. A ještě bych měl říct, že výzva je jak pro mluviče, tak pro nemluviče. To znamená, i když trošku už mluvíš, v pohodě, a i kdybys neklák ani slovo, do výzvy se můžeš dostat a aspoň uvidíme, kam se za ten měsíc dostaneš. Takže pojďte do High Call výzvy, ozvěte se mi, jestli chcete, do zprávy nebo do komentáře. Díky a těším se na vás.